Dámy a pánové, právě jsem zjistil, že vyšel trailer na Game of Thrones Season 8 před asi 1 minutou, takže ještě než vyrazím dneska z domu, tak si na něj chci natočit reakci a podívat se na něj. Dneska si vyhulím tady moje nový sluchátka na 100 a jdeme na to. Počkej, musím si ještě actually je zapnout. Tak. Dám si to na 0 a zapínáme 3, 2, 1. I know Death. He's got many faces. I look forward to seeing this one. Everything you did brought you where you are now. Where you belong. Home. They're coming. Our enemy doesn't tire. Doesn't stop. Doesn't feel. I promise to fight for the living. I intend to keep that promise. OK, tak to bylo hodně zajímavý, hodně nic neříkající a takový jakože subtle. Nedozvěděli jsme se v podstatě nic novýho a ta poslední scéna byla hustá. Celkově amazing, teda nevyrostly tolik, kolik jsem čekal, že vyrostou, většinou každou season hodně vyrostly, ale charakterově a tak úplně paráda. Těším se, mega se těším. Takže mě určitě napište, jak se těšíte vy na Game of Thrones, poslední série, sezóna, česky se tomu říká série a jinak season, že jo, já se to totiž pletu kvůli tomu. Dejte mi vědět, jak se na to těšíte, pokud byste chtěli třeba i dělat review jednotlivých dílů, tak já bych hrozně rád si o tom třeba s vámi pokecal, bylo by to super, zase nějaký nový content. A jo, děkuji moc krát za shrnutí a pro tento krátký reakční kanál. Ušus.